Zdravíme všechny, dneska tady máme novou ochutnávku, vedle nás je host ze Slovenska, Slim So, shoutout. A to naproti... jako ochutnávat mě. Yes, pak tady máme Homera, Nikose a pořádnou nálož, takzvaný Fat Fact. Máme tady, co tam všechno je vlastně? Tamo já netuším, ale vyzerá to, že tam je úplně všechno. Ale kolesla, rovnou dvakrát. Tady vypadá, že je nálož ranolek. Ty kokos. To je kokos, to je otomáčky. Slider omáčky. Vypadá na sírovku jako. Je, zesky to driplo na ten stůl. Jinak můžete si všimnout, že tímto dá vzdáváme hod všem podcastům, které se tu tvoří, protože my to máme. Ty vole, tady jsou nějaký malý. Mám ještě 6 sliderů. Nice. To je ten six pack. Je, pro všechny burgery. To jsou poriadne. Moc pěkný. Taky dost šťavnatý, jak? Yes, yes, yes. Slaný. Kámo, jaké mekučké. Já vám to odstartuju. Připravte se. Počkej, a kdo ho dřísní, jo? Ne, jenom prostě. Dodřív zrecenzuje. 3, 2, 1, kousnout. Dobrou chuť. Kámo, ale má to bude. Uholka, prečo? Máme tu první dis. Ne, pardon, to ne, kudně, jako jo? Normálně real talk. Tak asi bys si mohl bez okurky, keby to. Jo. Ale já mám rád trbars. Hezky šťavnatý, počkej. Jako je dobrý, hlavně tabulka mě chutná. Tabulka je extrém. To jsou jejich domácí, jsem četl. Ta mačka je dobrá. Mm-hmm. Já přesně na Big Mac štýl. Mě tam teda okurka nevadí, ale je moc dobrá. Známky. Známky. Hned známky, Nikos, začíní. Dva. Prečo? Protože jedna to není, ale chutná mi. Já bych somkou nedal jednotku, alebo jedna minus, že je to... Prečo minus? To je dobrá otázka, no. Možno mi tam ešte chyba nejaké, že šalát by tam podľa mňa mohol byť, alebo niečo takéto. To bude v tom veľkým, podľa mňa. OK. Dvoječku tiež. Dám klidne jedničku. Shoutout Fat Fuck. Tvrdý kam. Prvne kurby zadarmo, ja ďalej. Ne. Ale mne to chutnalo, tohle bylo v pohode. A je to fakt dobré. Ja třeba slidery úplne často si nedávam. Ja si dávam často. Ale co dobrý. Takže mám vyskúšať ten veľký. Mhm. Máš tady svoj nůž? Měli ste už kolesla všechny? Nemám kam. Ja som mal kolesla. A? Chcem zamkovat Koleslav? No klidně. Mě totiž moc chutná. A je moc dobré, jo? Za mě jednička mezi Koleslavama. Jakože... A jo, je fakt... Jako nemám mu čo vytnout vůbec. Jakože na Koleslavu podle mě toho nejde moc kazit. Taky si myslím, a přece nevím. Ale je dobrý. Dobré, podle mě je dobré ochutěný, no. Že nasolený, okoreněný, nevím, čo tam dávají za glutamány sobné. Známka Homer? Jo. Jak povedal Nikos, v rámci Koleslavu kľudne jednička, ale to nemôžeš radiť medzi takéto jedlá, chápeš, nedáš si Koleslav sám o sebe. Za mňa tiež jednička, veľmi vychutil. Ale dobrý Koleslávek, ale ne, tak ako dal bych asi 1/2. Koleslávek. Ne, ale myslím si, že je ako v pohode, chutnal mne dosť. No počkej, ochutnám ho ešte jednu teda. Přece jenom... Ten je tak dobrý. Díky moc, shoutout Petva. Hele, vůbec jsem se to neuvědomil poprvé, když jsem si to dával, tak jsem si říkal, dobré. Ale teď konc se fakt normálně rozpouštím. Ale nemám nožík, no. Hele, dívej, já mám tady. Vzal jsem aj z vidličku, kdyby bylo potřeba. To ta bulka je taká, no. Ale jakože celkovo to asi je taky. Zdá se mi to, nebo je ta bulka sladká? Jo, má by podľa mňa byť, no. A v tých amerických burgeroch väčšinou býva sladká. A musí byť slané to cesto a sýr a pomoť. Čo hranolky? Tie mi moc nejdu až tak. Ani mne to by nanesť. No, Nikos? To je akože aj tým rozvozom, alebo to, že už majú nejaký svoj vek, ale mohli by byť podľa mňa chrumkavejšie určite. Tak stredy? 3, 2, 1. Ja som si predtým práve že nedal s vami a teraz som si dal aj prvý. Shoutout Fat Fuck. Ježiš, tam je pořádne tí omáčky. To je fakt dobré. Tam je grillovaná cibulka. Je to dosť taký futbalový štýl, je to dobrá. Futbalový štýl? Rozumím túto myšlenku, prosím. Že akože si dáš cigánsku a tam tiež je strašne veľa cibule a dáva mi to taký podobný vibe. OK, jo. A ja mám cigánsku spojenú viac s vianočnými trhmi. Ale pro nás český mluvící to je cigánska. Jo, ono to v Čechách neexistuje. Já to taky neznám, já znám tady jako cigánskou hostinu takovou to, že prostě se sednou cigáni před bytovku, dají si tam stůl a ve 20 lidech tam prostě to, že? To jediný znám, ale nevím teďka, co myslíte vy? Ale to je také, že máš žemlu a v něj máš vepřové alebo kuracie a prostě s horčicou a s takovou pekanou cibulkou iba. Také basic, ale to nás to nerobí, no ale je to prostě taký slovenský burger, kind of.
jsem rád, že jsem dal dvojku tomu předchozímu, protože tohle je jednička. Hmm. Ty teď nemáš kam jít. Mám, jako tohle je jedna minus. A jo. Jo, tak to je to lepší, když je tam zelenina troška viac a je to v takom väčšom, ale jako mačaro je hento, ale toto je, vyskúšajte. To je smashburger, jo? Jo, jo. A jo, shoutout, fat fuck. Ale ešte sme vlastne nepovedali, že to, že sme to ochutnávali kvôli tomu, že Bulhár nás odporučil, alebo teda takto, Bulhár nám to odporučil v off-season podcaste, alebo teda všetkým poslucháčom, že ochutnajte fat fuck, že je to najlepší burger. A potom im asi to niekto od nich hovoril. Nejak s nima felili, doporučili nás jako na nějaký prostě, na nějaký support tohle a byl tam můj felák, Bongensta, shoutout, Slav Dubs Crew. Dám Instagram do popisu. Yes, on je boss jak svině. Našel tam v Demek tričku a najednou oni, že hej, ty jsi z Megu, my bychom chtěli s vámi nějakou spolupráci. On, ne, já nejsem z Megu, ale propojím vás. Tak nás propojil a takový plak nám udělal a dneska tady máme takovou nadílku. Krásně povedané. Bulhár řekl, že to je nejlepší burger v Praze, souhlasíme s ním? Jako fakt byl dobrý, byl takový jiný než klasický burger, kde mi přijde. Ty jsi nemal Mr. Hodoga. Právě. Měl jsem jenom hotdog. Ty idiot, musí jít do Mr. Hodoga hotdog. Tak to jsem neviděl. Proto se to tak jmenuje, ne? Ne. No, to se jmenuje. To je kámo, aby zmiatli zákazníka, no. A ty tam musíš přijít na slider. Yes, okay, yes. Okay. Nevím, já prostě furt Mr. Hotdog number one. Těž by som asi dal, možno to je aj zvykom, ale mám to fakt rád. No. A tu nájsť zase dobrý koleslav, lepší než Mr. Hotdog. Pojď dá ještě známku toho burgera, dojedeme to kolečko. Já jsem dal? Pědničku? Jo. OK. Jsem myslel tady ty. Já dávám taky jedničku, dost dobrý. Já dávám palec nahoru, takže taky jedničku. A nebo že... Na stejný úrovni jako tenhle. Napadlo mě ještě něco jiného. A je to nejlepší burger v Prahe? Nemal jsem jich tolko v Prahe, aby jsem mohl povedať. A z těch, co jsi mal? A na světě. Co jsi mal, Mekač? Jo, pomeň, že na světě, přesně. A na Slovensku nemají lepší. Bol jiný a bol zaujímavý. Bol dost dobrý a když budem na budouce v Prahe, tak ještě si ho dám. Si dáš. A na Slovensku, jaký máš rád? Skôr asi nějaké lokálne, že čo sa snažia robiť niečo ako Be About. Neviem, či to poznáš. Uh-huh. A nevieš žiadny oný názov? Nie, neviem konkrétne miesto. No nič, pozriem si na Refresher, zoznam na určitý burger. A ty máš spoluprácu s Refresherom? Máme už dlouhou dobu. Oni promujú naše videa. Nepočkaj, my promujeme ich, oni. No tak jak to je? Oni hrají mŕtvého brouka. Ne? My máme takovou spoluprácu, že my jsme jim jakoby dali pár moderátorů. A my jim jakoby děláme jméno. Přesně. Díky nám jsou tam, kde jsou. Marketing jim robíme. A trošku jim to stouplo do hlavy a zapomněli na nás. Hey, jako já jsem s nima byl jednou na party a jsou to celkem draci, ty vole. Neříkám nic. Český Refresher, jo? Ty vole, tak ty ne, já myslel jsem ty ze Slovenska. A s kým jsi bol? Já z Česka, ty vole, děl tady skoro. A s kým jsi bol? Já tady podle mě nejedu, víš co? Chceme jména. Ano, radšej to jmenuji, lebo to bude článok. Hej, tak zrovna Endisa je v pohodě. Šajma? Endisa! To si zapamatuji. Shout out Endisa! Chceš to ty, kamo? Takže článek na Refresher. Hej, byl jsem z lidna z Refreshnu, to jsou draci. A s kým? Endisa. Kámo, že končí. Kámo, s tým Refresherom si bol. Normálně jsem přišel do jejich kanclu, to bylo jak výšlice. To bylo v party, jak jsme. A byl tam jen Endisa. Takže jestli se vám líbilo tohle video, dávejte like, sdílejte to mezi kámošima, odebírejte náš kanál, mrkněte taky na Slovensko a vidíme se třeba příště, ty kokos. A jestli budete někdy v Praze, zajděte na Fat Fuck. Určitě. Yes. A pak si dejte i burger klidně. Jako nepo***. Určitě nepo***, když tam pojete. Takže za mě hej. Yes. A už jdeme bez cenzury, Petro, ne? Petro. Hej, Petro. Hej, Petro, je to bez cenzury? Jseš tam? Hej, jako do p***. Dobře, že jsi odišel, kok.